Jsem v rámci té přípravy kontaktovala i několik svazů, které měly v minulosti nějaké potíže právě s tímhletím tématem. Například se tam objevil nějaký takový trenér, který byl pak odsouzen, nebo se to řešilo mediálně. A to, co vlastně se kolem toho strhlo, jak jako oni se ke mně chovali, nechovali, nebo jakým způsobem se mnou mluvili, bylo pro mě naprosto neuvěřitelné, že jako skoro bych až řekla, že se mě snažili upozornit na to, že bych si mohla zničit pověst, když do toho půjdu, do toho tématu. A že jako jestli mi to za to stojí. A že přece jako jsem tak fajn, tak proč bych jako něco takového měla řešit. A to jako je dost nepříjemný, když vám někdo po 20 letech vaší kariéry se snaží jako vysvětlovat, že to jako dělat takhle nemáte, protože to jako není dobré.